Ale tam je neloudej se Tomáši. Řekni to. Neloudej se Tomáši, co se naši nakaší. Ačka to je naše den, že oni zapasí. Máme zeptejte se Zuzany, že na mou duši tátovi, už to řekla tátovi. Výborně. A přečteš dál, co je? Vandrovala je na besa a já si nám do chaty, těžko snobojte, bude co jí běchaty. Ufnukovala Anuško. No jak to je? Ufňukaná. Body. Tak. Tak to řekni. Anečka už nepláče. Ne, tak to řekni, jak to říká. Jak je tam ta básnička. Nevím. Ufňukaná Aneška hrála. Ne, já už jsem mi to vyndala. Už to nechceš říkat, jo? Tak otoč stránku a řekni dál. Tak, tady. Kdo pověděl? Dopovědej na vášku. Tě vypsala na hlášku. Žalobníček. Žalobníček bavolka, vydala se dolka. Putumle. Od nedole, teď se patří, pečem těle. Ať si... Si třeba lepší, nedal se tím, co to napře. Výborně. Schovává. Schovává si Míleček, jak Alíkam Šimeček. Muchojí chudé Alíku, Jilček je balíku. Vašek Čašek uličník. Vašek Čašek uličník, sebou bábě Valitník. Valitník byl škajka, jo, škoda, velika. Výborně. A tady to poslední. Jedna dvanda. Jedna dvanda pádělávě, že máme pohromady. Náš počítač děti, to u mě dodašte. Výborně, výborně. A vyjmenuješ ty děti všechny? Ještě jednou? Ne. Ne. Vyfoč.